Vítejte u obrazovek, na které vám právě přistává další díl Orlovských minut. Jsme rádi, že jste s námi. Dnes se podíváme na dokončené projekty zateplování městských objektů. Ukážeme vám, jak probíhala oslava 90 let fotbalového klubu Slavia Orlová a lekci skateboardingu vám nabídne Dům dětí a mládeže. Připraveny jsou pro vás ale i další reportáže, tak zůstaňte s námi. I v letošním roce probíhá zateplování městských objektů. Aktuálně bylo dokončeno několik projektů a především školáky a studenty uvítali budovy v novém kabátu. Město Orlová v letošním roce pokračuje v zateplování svých objektů. Hlavním přínosem těchto investičních akcí je především úspora energií a snížení provozních nákladů. Neméně významným efektem je pak zlepšení vzhledu městských budov a zpříjemnění pobytu všem, kteří zde tráví svůj čas. Jde především o předškoláky, školáky, studenty, klienty sociálních služeb a samozřejmě personál. Město Orlová v průběhu letních prázdnin dokončilo realizaci energetických úspor na celkem 4 městských objektech. Jedním z těchto objektů je základní škola u Kapličky, která se nachází za námi. Tady šlo již o druhou část realizace energetických úspor, v rámci které byla v hlavní budově školy a v pavilonu učeben zateplena střecha a fasáda. Totéž vlastně proběhlo v krčku mezi pavilony a rovněž došlo k výměně oken a dveří. Do budoucna chceme samozřejmě pokračovat v zateplování této školy, a to v jejich zbývajících částech. Již třetí část realizace energetických úspor proběhla v areálu základní školy Mládí. V této fázi došlo k zateplení fasády a střechy, k výměně oken a dveří a totéž bylo provedeno v pavilonech gymnázia Jana Šabršuly a jazykové školy Lingvistik. Město tak úspěšně dokončilo zateplení všech objektů v areálu základní školy Mládí. Už na konci července letošního roku byla dokončena realizace energetických úspor na objektech nestátního denního zařízení Duha a mateřské školky Kapitána Jaruše. Tady rovněž došlo k zateplení a kromě toho také k výměně oken a dveří a k odstranění venkovních teras, které už byly v nevyhovujícím technickém stavu. V učebnách mateřské školky byly navíc nainstalovány vzduchotechnické jednotky. V rámci této realizace se městu podařilo získat finanční podporu z Evropské unie, a to konkrétně z operačního programu Životní prostředí ve výši 4 641 000 korun. Celkové náklady na realizaci energetických úspor v uvedených objektech města činily 35 662 000 korun včetně DPH. Další připravenou akcí je realizace energetických úspor v objektu Domu dětí a mládeže v Orlové. Tady by se celkové náklady mohly vyšplhat až na 51 milionů korun a o této realizaci bude v pondělí rozhodovat zastupitelstvo města Orlové. Veřejně přístupná schůze městských zastupitelů se koná ve velkém sále kulturního domu a začíná v 9 hodin. Stěhování ze staré klubovny do nové a také předání dek pro domovy seniorů má za sebou společenství Akord, což jsou aktivní orlovské a rychvalské dámy, které i ve svém seniorském věku tráví volný čas aktivně. 2. září proběhlo loučení s klubovnou na ulici Polní a také zároveň předání upletených dek pro domovy seniorů Vesna a Pohoda v Orlové. No, v současné době právě teď se nacházíme v naší klubovně, kde končíme na ulici Polní v Orlové. Užívali jsme ji 5 let díky panu faráři Jančovi, který nám umožnil v rámci pronajatých prostorů, které měla církev, abychom tady mohli se jednou týdně scházet pro svoji činnost. Takže dneska předáváme deky pro Vesnu a pro domov důchodců Pohoda v Orlové a zároveň balíme a stěhujeme se do nových prostor, které ale bohužel ještě nejsou hotové, ještě se dodělávají, takže zatím jenom přemístíme všechny věci, které tady máme. Budova byla prodaná, takže prostory musíme opustit. Za měsíc a půl bychom mohli začít zase fungovat. Ale jinak my fungujeme pořád, protože my se scházíme i mimo klubovnu, na společných výletech, chodíme do divadla, které nám teď začnou, na koncerty, blíží se nám svatovaclavské slavnosti, takže moc si to užíváme a doufáme, že teda budou podmínky pro to, abychom tam mohli všichni chodit. Akce se zúčastnili i zástupci města a vedení domovů pro seniory, kteří dámám poděkovali za jejich činnost a předali drobné dárky.
Akord, jak si dámy říkají, je zkrátka pro jejich klub aktivní orlovské a rychvalské dámy. Také se jim říká babičky pletařky. Háčkují a pletou deky, ponožky i dětské oblečení, aby mohli i ve svém věku pomoci potřebným. Adra v Orlové sdružuje několik desítek dobrovolníků, kteří svůj volný čas tráví bohulibou činností. Nedávno jejich řady rozšířili díky speciálnímu školení i další dobrovolníci. Dobrovolnická centra Adra spojují v České republice lidi, kteří chtějí pomáhat, se světem lidí, kteří pomoc potřebují. Usilují také o to, aby každý člověk, který se ocitne ve složité životní situaci, nezůstal sám, ale měl možnost získat lidskou podporu dobrovolníka. A těch nikdy není dostatek. Proto Adra několikrát ročně právě pro dobrovolníky pořádá speciální školení. Jedno takové se konalo 28. srpna v komunitním centru Maják v Orlové. Dobrovolníci jsou především lidé, kteří bez nároku na finanční odměnu věnují svůj čas, energii, vědomosti a dovednosti ve prospěch ostatních lidí. Tak já mám dvě profese, zdravotní sestra a učitelka, a přemýšlela jsem, které bych se chtěla věnovat více. A obě jsou tak na polovině, vzhledem k tomu, že v současné době pracuji jako učitelka, tak jsem si řekla, že dobrovolnictví by mohla být dobrá cesta, jak se vrátit k tomu zdravotnictví. Tak já rada dělám radost lidem. A když jsem se tady dobrovolně přihlásila, tak vím, že těm lidem budu pomáhat, že nikoho nemají, takže si ráda s nima popovídám, aby nebyli prostě sami. Já pracuji 40 let jako učitelka mateřské školy a celý život někomu pomáhám. Ať to byly malé děti, starala jsem se o své staré rodiče až do konce, a protože už žádného starého člověka ve svém blízkém okolí nemám, a cítím, že mi to chybí. Taková ta moudrost, takové ty rozhovory s těmi starými lidmi, co oni zažili, jak to bylo. Vždycky jsem si to povídala se svými rodiči a teď prostě je prázdno. Takže bych chtěla od těch malých dětí přeskočit spíš k těm seniorům. Pomáhají seniorům, zdravotně postiženým osobám, osamělým a nemocným nebo sociálně znevýhodněným dětem. Docházejí za nimi do nemocnic, domovů pro seniory, dětských domovů, ústavů sociální péče, hospiců a věnují jim svůj čas. Adra v Orlové funguje už hodně dlouho a jsme moc rádi, že tady máme stabilní tým dobrovolníků, kteří navštěvují orlovské seniory. Máme tady i obchůdek charitativní a sociální šatník, také tam máme dobrovolníky. V letošním roce jsme otevřeli nový dobrovolnický program, a to dobrovolníci v domácnostech, kdy dobrovolníci navštěvují přímo seniory v jejich domácnostech doma, ty, kteří jsou osamělí a pro které ta návštěva hodně znamená, že za nimi někdo přijde. Dlouhodobě už máme ale dobrovolnické programy v domově seniorů Vesna, Pohoda, v domově seniorů Slezské humanity v nemocnici, a dneska máme radostný den tady v Orlové, protože přišli další 4 zájemkyně, kteří se přidají do té skupiny dobrovolníků, a máme z toho velkou radost. Byli bychom moc rádi, kdyby všichni osamělí seniori toho svého dobrovolníka měli, ať se mají na koho těšit, s kým trávit volný čas. Fotbalový klub Slavia Orlová oslavil 90 let své existence. Oslava nemohla proběhnout jinak než na hřišti a fotbalově. Sobota 5. září patřila v orlovském sportovním areálu oslavám 90. výročí od zápisu fotbalového klubu Slavia Orlová do soutěží těšínské fotbalové župy. Tak 90 let Slavia Orlová je dlouhá doba. Začali jsme vlastně s nějakou župou, nakonec jsme se dostali nejvýš do 3. ligy, kde nastal pád až do krajského přeboru. Dneska jsme v 1. třídě, bojujeme o postup. Samozřejmě začátek sezony, dneska hraje zápas se Stonavou, která vlastně je druhá, my jsme první. Celý fotbal je o tom, že časově rodina pryč, všecko. Bez rodiny by to nešlo, bez kamarádů by to nešlo. Jsou tu výborná partie, tady je dobří kamarádi, starají se vlastně město o nás. Bez finanční podpory města by to nešlo. Nejistá epidemiologická situace a nastavená opatření neumožnily pořadatelům uspořádat akci většího rázu, a proto se slavilo fotbalem a na hřišti. Na hřišti u Lesoparku se představily všechny fotbalové oddíly, které v současné době v Orlové působí. Ráno vběhly na trávník ženy městského fotbalového klubu Orlová, co by Benjamínci, mezi orlovskými kluby. V souboji s Kopřivnicí dlouho tahali za kratší konec. Podařilo se jim vyrovnat, aby v poslední minutě polkli Peliněch v podobě branky ve vlastní síti.
V poledne tentokrát na umělý trávník vběhli zástupci klubu, který si co do věku nezadá ani se samým oslavencem. Baník Vůčík Orlová v současné době prožívá radostné období. Loňskému postupu do vyšší třídy mu zabránilo jen uzavření soutěží po koronavirové epidemii a i letos si vede skvěle. V zápase s druhým celkem loňské tabulky Žukovem od první minuty diváci nepochybovali, kdo je pánem na hřišti. Výsledných 5-2 mluví za vše. Před dalším zápasem pozvali organizátoři na hrací plochu zasloužené hráče a funkcionáře Slávie. Hráči FK Slávie Orlová v prestižním derby se sousední Stonavou. V zápase, kterému přálo jak počasí, tak početná divácká kulisa, scházeli jen branky pro Orlovou. Návštěvníci fotbalového svátku odcházeli s nadšením a možná i vidinou oslavy kulatého výročí, možná již v novém areálu. Prázdniny jsou již minulostí a Dům dětí a mládeže opět rozjíždí nabídku kroužků. Jedním z těch novějších je škola skateboardingu. V loňském roce se v nabídce kroužků Domů dětí a mládeže Orlová poprvé objevil skateboarding, který se rychle získal své příznivce nejen z řad chlapců, ale i dívek. Po prázdninové pauze se škola skateboardingu opět rozjíždí. Koná se každou středu ve skate areálu na parkovišti před letním kinem. Dětem se zde věnuje proškolený a zkušený trenér. Loni se děti učili základům skateboardingu v jedné skupině. Letos by se mohly otevřít kurzy dva. Jeden pro začátečníky a druhý pro pokročilé. Výuka probíhá tak, že máme vlastně v letošním roce skupiny rozdělené na začátečníky a pokročilé. Začátečníci se učí úplné základy, to znamená od základního postoje, rozjezdu, zastavení, zatáčení, to znamená úplně ty nejběžnější základy, stabilita a tak dále. Pokročilí už trénují obtížnější prvky, znamená nějaké triky, otočky na rampách a tak dále. Přihlášení do kroužku je jednoduché. Vyplněnou přihlášku lze odevzdat trenérovi nebo také na recepci Domů dětí a mládeže. Poté již jen stačí uhradit zápisné. Nezbytností pro účast na výuce je vlastní skateboard, chrániče a přilba, kterou lze zapůjčit i na místě. Skateboarding je teda samozřejmě venkovní aktivita. V případě špatného počasí nebo v případě zimy, znamená jako období, kdy se nedá jezdit venku, tak řešíme provizorním řešením a to je návštěva krytých hal v okolí. V Orlové nic takového nemáme. V Havířově je vybudována krytá rampa právě pro tyto účely, takže se snažíme jezdit tam, ovšem je to samozřejmě trošku komplikované z důvodu dojezdu. To znamená, pokud se s rodiči domluvíme, že jsou ochotny ty děti tam odvést a dovést a odvést zpátky, tak jezdíme tam. Kromě kroužku skateboardingu se v Orlové chystají i skateboardové závody. Skate contest na podporu orlovského skateboardingu proběhne v sobotu 19. září v místním skate areálu. Kvalifikace začíná ve 13 hodin, finále pak proběhne v 16 hodin. Závěr dnešního vysílání bude opět patřit pozvánkám. Těšíme se na vás příště s dalšími novinkami z našeho města. Na viděnou. Polská scéna Těšínského divadla přiveze do Orlovského domu kultury divadelní představení s názvem Zbrodně srdca. Navštívit jej můžete ve středu 16. září od 19 hodin. V rámci 17. ročníku svatováslavských hudebních slavností se v pátek 18. září od 18 hodin rozezní v evangelickém kostele v Orlové flétnové sonáty. Akce se koná za finanční podpory města Orlová. V náhradním termínu přijíždí do Orlové se svým koncertem tři tenoři. Na jejich vystoupení se můžete těšit v úterý 22. září od 19 hodin v Domě kultury města Orlová.